soutěže, která se jmenuje Rozjetí hvězdy. Strašně moc vás ještě jednou vítám a chtěla bych poděkovat majitelům zámku, že nám tohle všechno umožnili a samozřejmě i panu Uriánkovi, který nám tady připravil takhle krásný sál. A velké poděkování patří paní Velíškové, protože nám připravila, jste si určitě všichni, krásný, nádherný dom, o které se dneska bude soutěžit. Starostku Stanislavu Maškovou. Paní Alenu Vaničkovou. Potom přivítáme nejvyššího porybního nářského panství, pana Petra Vávru. Prosím, dále přivítáme mistra sklenářského Vojtěcha Obermajera. Mistr harmonikářský pan Velíšek. Já poprosím, abyste všichni přišli, abyste je viděli. Pojďte. Všimli jste si děti dortu, o který se dneska soutěží, všimli jste si ho, vy co zpíváte? Ano. A budete se mnou mluvit ruské hrčička na nás? Ano. Výborně. Tak, teď se můžete teda uklonit, odejít a zůstane mi tady taneční pár, dva taneční páry, které nám dnešní soutěž oficiálně zahájí. Takže prosím, aby mě tady dva taneční páry dostali. Já vám je představím. Tak. Tyto dva taneční páry vám zatancují rock and roll. Ano. První taneční pár je Anička Jirásková a Daniel Žid. Prosím. A druhý Karolina Hlavsová a Jaroslav Pokštefl. Zaspívá.
Lucka Vokurková. Takže Lucko, prosím. Yeah.